Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 13. 9. 73. 43. 48. 41. 49. 26. 65. 23. 15. 33. 25. 54. 75. 44, 55, 16, 10 a číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 6, 5, 3, 5 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.